Znovu počase vás vítám při sledování našeho podcastu, ale i, myslím si, poměrně zábavného videopořadu Octagon Mike. Dnes tady máme dvě velmi zábavné individua, bojovníky, které velmi rádi vídáte. Jedním z nich je šampion třetí série Octagon Výzvy, Karol Koryšavý, ahoj. Bomby. Bomby. A druhým z nich je Baba Jaga, vítěz bitvy ostrovu. Vášek Mikulášek. Ahoj. Co je zajímavější, to Baba Jaga nebo Mikulášek? No, to řekni ty. Mikulášek. Mikulášek je zajímavější? Jo. Jo, a proč? Větší dement. Větší dement. A zatím to Baba Jaga je v pohodě, jo? Jo, jo. Jo, a jsi takhle rozdvojený, jakože nikdy... Já myslím, že mám jakou poruchu takovou. Jo? A jako, popsal bys to jak? Nevím, tak... Občas, víš, nevím, co jsou za dny, víš, jak tak jeden je původně, tak to mi lidi říkají, že jsem narkoman. Že jsem narkoman, víš, jak to jeden je narkoman, ten druhý je normální. Jo? A to lidi to říkají, protože s tím mají zkušenost, jako u tebe, že byl jsi někdy narkoman? Nebylo právě, to je nejhorší. Jako já se takový věci nestýdím, já se nikdy za nic nestýdím, ale kdybych bral drogy, tak to řeknu. No právě proto se tě jako na to ptám, protože nebylo, vím, že s tím nemáš problém. Nebral jsi nikdy si nic... Jako měl jsem, jako každý, ale řek, jako každý přesně tak, jako každý, prostě jsme byli mladí, hlupí, zkusili přesně. Jsme něco, jo. Jako my všichni, co jsme měli drogy, a říkáme rekreačně. Na rekreaci jsme jeli. Přesně tak, no. Gábor, jak jel na Balaton, ne, tak taky všichni říkali, že byl rekreačně. Ne, to bylo opilý. To byl opilý, no. To byl opilý, já vím, že byl opilý, ale všichni říkají, že byl rekreačně tam. Bral jsi někdy drogy rekreačně? Rekreačně nie. Ne? Já len v kuse. Jako profík. No tak, milé děti, krásně začíná tenhle pořád. No ani a trávu si kouřil? Raz mě je to zle, jsem vracal. Zle? Mm-hmm. A co to CBD? To je teďkom vlastně jakoby nový hit? To jsem počul, že... Ale kvapky by som bral. Já už to jedu. Že se dobře spí. Mm-hmm. A je to pravda? Je to hele zajímavý. Vašek se toho účastní? Jako, je to ty kapky, jo. Jako ta tráva a tyhle ty věci, to radši půjdu k originálu. A ono, když ale si jakoby nakapeš, tak je to stejný, jako když to vlastně jakoby kouříš. A kdo není... Přes ten vaporizér ti to ani vlastně jakoby nevadí do toho krku. Já nehulím cigára nikdy vlastně. Já, když jsem byl malý, tak jsem vykouřil prostě krabici Startek, že jo, bylo mi blbě a tím jsem skončil naštěstí. Ale že to ti nevadí a taky tě to jako zrelaxuje. Víš, nemáš tam ten, jo, nemáš tam ten oblbovák, že seš to... Práce, no, prostě. No, a funguje to i ty kapky. Kolik ti procentní kapeš? Já mám 10 a pak mám 20, myslím, dokonce, nebo 15. To jsem neměl ještě. Nejsem si jistý. Jedný jsem silný, protože těma jednýma... Jedný jsem vzal trošku moc, než jsem měl, ale nebylo mi z toho nejlíp, takže... Se trošku moc uvolnil. Dva dny zaznám. No, ale jakože má... A tak vlastně, že jo, největší propagátor je Nate Diaz? No, jasně. To CBD? Asi, já nevím. Neviděl, jak to... Já jsem viděl s jointem, že bol. No, ale to je to CBD. Aha. Víš, že to je vlastně jakoby tráva, která je zbavená vlastně jakoby THC. To znamená tý složky, která... Že legálne to je? Cože? To je legálne. Je to v některých zemích jako legální, třeba v Čechách to je legální už. Ale jsou země, kde jako si to ani nemůžeš vyzvednout, že to někdo pošle. Slyšel jsem, že v Rusku tě rovnou pošlou za katr a spoustu jiných zemí jako to zakazuje pořád. Ale v Americe to vlastně jako vzniklo, že jo. No, má svoji firmu dokonce na to. No, Diaz přesně tak, no. A ten udělal největší prachy ne na tom zápase, ale na tom, že brutálně, že jak tam zabafal na tom tréninku, tak vyprodali, že nemají nic. Vyprodali na teď prostě všechny ty sklady. Takže oni vlastně nepotřebují zápasit. Tak to je dobrá rada na zlato, jo? Pořídit si nějakou vlastně firmu, kterou můžeš propagovat na tréninku. Na kouření. Na kouření. Na kouření máš něco jiného. No. To se budu dívat dětské 16+. To se zase jsme to... To je taková vánoční nálada. To ještě nejdeme na živo. To jsme ještě nezačali. No a takže nikdy nic. Čistě jak to, no tak z čeho seš takový, a ty se, ale vlastně, že ty si uvědomuješ, ne, že jsi prostě jiný než ostatní děti. Já to vím. Jak se směje. Já to vím, jsem vždycky jiný trošku. No. Jsme tu v bezpečí. Já jsem byl vždycky trošku jiný, no tak co, každý jsme nějaký a jak mě lidi nemusí, tak já nemusím je, že, jak život to nepotřebuju. A to beru jednoduše, prostě, já jsem takový, já nebudu přetvářit, že prostě jsem vážný, já nejsem vážný člověk, já neumím být vážný člověk, já jsem prostě flegmož v hodně věcích a v hodně věcích mě třeba potom sere, ale
Prostě to jsem já, no. No. A jak si vlastně, jak se utvářela ta tvoje jako osobnost? Ale asi nejvíc od toho dětství to šlo, no. Tak víceméně všechno, já to nechci rozebírat, že já jsem řekl, jakože... Nepočkej, ale mě to jako zajímá, takže jestli můžeme, tak to rozeberme. Jasně, protože to je vlastně jakoby to zajímavé, že jo, jakože jak se dopracoval k dnešnímu Vaškovi Mikuláškovi. Ale tak normálně prostě dítě, prostě hol, dostával jsem bínu na základní škole, strašnou bínu. Jako jsi byl šikanovaný. No. To jsme se už bavili jednou. No, ale no, řekni, někdo, spousta lidí to nezná. Třeba fakt jako, třeba si na mě dětské dělali takovou jízdu, že já jsem jel ze školy na kole, hodili mě prostě do kola mi hodili prostě klacek, já jsem přeletěl, spadl jsem do takového prostě potoka nebo bajcůka, nebo jak bych to řekl, jo, co byla u školy. Jo, smáli se, plivali po mně ještě. A ty jsi byl, čím jsi byl jiný, jako než ostatní děti? A já jsem byl hubatý vždycky docela. Že jsi byl hubatý? Mm. Ale jako hubatých lidí se děcka bojí, ne, většinou? Že ty jsi byl tlustej, škaredej, ne, nebo jaký, že tě jako... Malej, já jsem byl jako dítě, jsem byl úplně malej, takový na hříbečka, ostříhaný blondiák. Nosil jsem svetřík takový upletený od babičky. Takže jsi byl tak jako mamánek? Nebo? No, já jsem byl mamánek. No. Ale hubatej mamánek. Mm. A ostatní tě neměli za to rádi? No, pár se jich našlo. Pár se jich našlo. Ale ti starší, já jsem prostě vždycky do těch starších, jo. Oni mi to řekli, já jsem si to nechal líbit, že... No a po škole to bylo, že najednou tam stáli 3-4, jo. Pojď sem, pojdeš. Jo, a prostě ono to... A jak dlouho jsi to snášel, tak ty lety? Do 6. třídy asi. 6. třída, to tě je kolik? To tě je třeba 12, 13? No, pomalu. Něco takového? 12, myslím, ne? No, 2, no. Možná je 15 někdo. No. 12, 13 let jsem to tak nějak jakože dostával jsem takovou fajnou školu. No a jak se to zlomilo? Já začal jsem spírat a boxovat. Jo, protože jsem začal spírat. No a prostě byla spírárna, klasická taková ta, co je prostě úplně ten old school, to nejstarší, to si můžeš představit. A to se bavíme o Bohumíně? Mhm, o Bohumíně. Jo, vlastně tam bylo vždycky dobrý spírání. Tam jsou vynikající spírači, každopádně tam byli. A hned naproti byl box. Jo, byla prostě taková hala se spírárnou a naproti byla taková gymnastická, tělo, všechno chodili boxeři, no. No a já jsem vždycky potom, že my jsme měli vždycky ten trénink, skončili jsme, no a naproti si trénovali box, tak já jsem občas chodil koukat, že? No, tak jsem tam párkrát potom přišel, že mě zbyli jak psa, říkám vždycky, no, protože tam byli tež takový kluci, jako, že mi bylo jedno, že nic neumíš, hlavně, že si mají do čeho bouchnout. No, tak jsem tam přišel na dva tréninky, vždycky jsem přišel modrofialovej, jo, domů. Mamka se na mě dívala, jako, co se děje. Si mi říkám, ne, to není ze školy, to mám z tréninku, ne. No, a pak už jsem se nebál asi tak nějak. No. Hele, a ty vždycky vlastně mluvíš o mamce, ale nikdy vlastně jakoby o tatovi? No, nemluvím, no. Protože o něm nechci mluvit, to je člověk. To nebyl můj otec, to byl pan, co s náma bydlel chvilku. Jasné. OK. Takže to necháme být. Jako klidně, mi to je. Už to je to, co říkám, to je víceméně všechno se vším, jo. Ona, co jsem dneska, se tomu, že jak ta zakleskne, asi ten můj otec, fajn. Jo, prostě já jsem pro něho nebyl. Máme segru, k segře měl super vztah ke mně, prostě, jo, já jsem pro ně byl věc, ne člověk. Jo, to takhle. Mm-hmm. Jo, jako takové to chování, že třeba já jsem zápasil, prohrál jsem nějaký zápas v boxu, jo, a myslím, že člověk čeká nějakou podporu doma a místo toho dostane odpověď takovou jako stylem, proč to děláš, stejně k ničemu. A dneska s tatou vycházíš, nebo ne? Ne, už jsem s ním nemluvil asi 10 let, jsem na něho nepromluvil a nehodlám to měnit tak nějak. Hmm, A takže jsi našel ty mužský vzory spíš potom v těch bojových sportech? No, mužský vzory je moje mamka. Jo, je bojovnice. Jo, je, tak stukala, vydržela hodně kvůli nám za sekrou, takže pro mě... A sekra je starší nebo mladší? Starší. Sekra jsem ještě neviděl. Ne, tak ona žije mimo, nežije v Bohumíně, jako ani v Ostravě, žije mimo, nebo jak z povolání. Sekra je vojenskou volání, fakt? Já jsem ta černá ovce, já jsem se nepovedl. A jezdí nějaký mise? Nebo ne, už ne, mám malou. Narodila se vlastně před 5 lety, se jí narodila vlastně dítě, tak teďka vlastně mění i jakože bude pořád u vojáku, ale už nebude, nevím, co tam dělá, něco u chemiku, už nebude u chemiku, ale bude vojenská policie. Aha. Jo, kvůli, aby se mohla starat ještě o malou pořád. A abychom to dokončili, a ty jsi teda vystudovaný co? Já jsem kuchař. Ty jsi kuchař, my jsme oba dva kuchaři, přesně, já vím. A dělal jsi to někdy vůbec? Ano, dělal. Jo? A dokonce, tyjo, jak jsem začal tu školu, tak jsem ji dělal stylem, že
nějakou školu, ať mě mamka neví, dědí a nevyhodí mě ještě z bytu, jo. No a v konečné fázi vlastně tam skončila škola, jdel jsem do Jirska a mě taky vyhodili sice z toho Jirska, ale už mi to začalo bavit to vaření, jo. No a potom jsem vlastně jezdil po řekách a mořích, vlastně na výletních lodích, kde jsem vařil. Vařil jsem v 5 plus vlastně takové na hotelové lodi a výletní, což bylo super. Jako v 5 plus hvězdička? Mm-hmm. Což bylo dělo. Potom jsem vařil vlastně v Anglii 5 let na jednom místě. Vařil jsem vlastně v pubu, co měl jednu michelinskou star. Nekecej. Jo, což je super. A to v jakém městě? Girdleton. To je taková, je to vesnička u Bristolu, bych řekl. Aha, kousek od Bristolu. Jasně, tak to je hned za... Je to Bristol, prů... tam je vlastně Bristol, Bath. Tam je ten most slavný, ne? No, tam je vlastně Bristol, Bath, to je vlastně spa město, že? Bath, to je takové vlastně, že je fakt krásné. Aha. A Swindon, to je taková díra, jo, a prostě mezi tím je Girdleton. Tam se takže ty jedeš anglicky jako... Jo, chodil jsem tam dokonce do školy. Jo? Angličtina mi jde, no. Líbí čeština, hodně lidi říkají. Vidíš to, šikovně, co? Šikovně. A počkej, ty řeky a ty lodě, kde, co byla nejzajímavější destinace? Tyjo, Holandsko. Amsterdam. Já jsem tam byl dvakrát na dovolený, mimochodem byl jsi někdy, to je úplně geniální dovolená, musím říct, že je do Holandska na řeku půjčit si loď a jezdí tam týden na těch kanálech. Totální top. Fakt jakože bomba, opravdu, teď to myslím vážně, jakože za mě to, ale to zase jsem nevyzděl tam jezdit na těch, jako zase na tom kanálu nejezdí žádný výletní jako lodě. Oni tam přistaví víceméně, tam vystoupí vlastně hosti. Aha. A buď přijdou, nastoupí noví. Na tomhle, jasně. Buď nastoupí noví, anebo vlastně mají vlastně ten den volno. Ano. Jo. Většinou ale tam vystupovali vlastně hosti, tam se začínalo, to byli, když jsme jezdili, jo, začínali jsme vlastně třeba Bratislava, Budapešť. Jo? Takhle, to jsou tyhle ty, pro starší a pokročilý spíš. Možná ti varil, ani o tom nevíš. No, já ještě jsem, počkej, jsem říkal starší a pokročilý, ne? Já ještě nejel to v lodi. Začínali jsme to Bratislava, Budapešť, pak jsme jezdili Linz. Aha. Linz, já nevím, z Linzu jsme jezdili potom vlastně už to Holandsko, jo, jsme tam prožili německé města, no a potom dál na moře, že Španělsko, už jsme to tak jeli celé dokola. Vlastně není v Evropě není zem, kde bych nevkročil, jo, tam prostě já jsem skoro všude. Dobre. Což je super, jo, což jsem si kolik to roku vlastně? Může 31, už jsem starý. No, děkuju ti. A tobě je 27? 6? 6. No, tak vidíš, tak jsi starý. Já jsem si myslím, že mám 22. Že? Uh-huh. No, a už je starší, naštěstí. 26. Kdyby mu bylo 22, tak je to už hodně zlé. No a abychom to dokončili vlastně, tak dneska se živíš jenom fightingem nebo děláš ještě něco? Já už jenom tím, prostě ono to vaření v Česku, to se nedá, 17 hodin v práci. Hmm. To jako člověk nemá náladu, no, člověk skončí, začne v 7 ráno, skončí v 11, 10 večer, v 11 si uklidí kuchyň, to se nedá prostě, jo a potom. No. A potom vlastně má ty dva dny volna, když si děláš, tady si vlastně děláš krátký dlouhý týden, že? Tak má ty dva dny volna, tak to se ti chce dělat, když jsi do posilovny a jsi z toho vyblit ještě víc. Jo, takže... Co ty si umíš uvařit? Já? Všetko. Ale naozaj, akože mňa varenie baví, ale nebol som. Ja som chcel byť kuchár. Tiež, že by som bol kuchár. Ale mne to učenie nešlo, tak som hovoril, že budem kuchár, čašník. Že ja som sa nerad učil. A tak nakoniec som inštalatér. Voda, plyn, kúrenie. A ja si rád varím, naozaj, akože jo? Ja si aj v diete, keď som, tak radšej si varím doma, lebo si spravím tú stravu takú, že fakt dobrú a dietnú, lebo keď idem niekam jesť, tak ja si neobjednám šalát, mne to je ľúto, ja potrebujem rezeň potom, vieš, ale keď som doma, tak si spravím rýchlo šalát, kuracie mesko a tak, ja si ľúbim variť určite, no. Mm-hmm. Co umíš nejlíp? Jakože, co když bychom chtěli přijít tady s Vaškem, jakožto zástupci Masterchefa? Tak počuvám, tak... že on je velký kuchar, tak no. Asi nic, lebo bude jen hejtit. No, ne? A to je ta největší blbost, no. Všichni o mě myslí. No. A tak to není, to naopak dokáže ocenit. Právě, že já jsem šťastný, když mi někdo nachystá chleba s máslem a s rečetem. Jo, já jsem spokojený. To vím dobře, to ti můžem. No, top. Ne, ale že když jako, že ty máš pořád relativně novou přítelkyni, tak jste určitě zamilovaní, tak si vaříš, jsem tam, takže když se chtěl předvíst, poprvé, tak co si tam, to chápu, ale doma si by si jako vytáhnul první čo, svůj. Já rád robím tak panenku v pršutě, vieš, obalenou, to s rýžou, samozřejmě na rýžu mám nádobu, lebo rýžu nevím spravit dobrou sám na frnci. Ale celkovo, že já vím, kuracie prsia so syrovou a s broskynou zapečené. A také. Ne, počkej, tak to je nejlepší jídlo.
To jsou jako, to je hodně, to jsou 70. A přesně, to je steak Kalifornie, se tomu v Čechách říkalo. Za Komančů, to žrali všichni, to byly vole normálně odporný kuřecí prsa. Top, prosím, přesně, na tom broskev z toho kompotu ano. A na tom sír. Ale tak já to broskvinu nedávám na meso, lebo mě to nechutí, keď je teplé, ale já to broskvinu si dávám surovu. No, krásný, tak to je nejhorší věc. A k tomu je ta uho omáčka, ta univerzální hnědá hnusná omáčka. No, to byl buď Miami steak nebo steak California. Uh-huh. Tak já jsem steaky nejedl. No ne, ale jakož na kuřecím. No nic, no dobrý. No tak vidíš to, tak jsme tady, jak můžeme dělat Masterchefa. My no jasné. Že rád bychom uměli. Mimochodem, viděli jste teď ten dokument Game Changer? Ne. Ne? To se podívejte, to je docela zajímavá věc na Netflixu. A četl jsem, ale neviděl jsem. Mě donutil Palo se na to podívat a instantně, okamžitě jsem jako začal vyřazovat maso z jídelníčku. Strašný, strašná věc. Počkej, dělal to Hamilton, dělal to Schwarzenegger jako produkce a dělal to Novak Djokovic. A je to fakt jako strašně zajímavá věc. A konzultuju to teď s různýma lidma, jak je znám, kteří dělají jako víš, hrajou NHL nebo fotbalisti, různý takový kluci a tak, s Michalem Kempným a podobně. A fakt musím ti říct, že to je fakt strašně jakoby zajímavý. Že já jsem milovník všeho. Masa, víš, jako miluju jako alkohol a tak, nedokázal bych se toho zdát, protože ti to přináší do té huby takový porno, že to je skvělý. Ale jako fakt musím říct, že na tom asi něco bude, že to maso, víš, tam je jako, že výzkumy, že vlastně jsme vůbec nebyli masožravci, že nemáme ty zuby a tak dále. Strašně zajímavý. No nic, podívejte se na to. V každém případě, ty jsi byl teď dlouho zraněný. Už vlastně je to 7 měsíců pomalu, co jsi naposledy zápasil. Ano. A jak to snáší hlavička tvoja? Vieš čo, ja som sa bál toho, keď som sa zranil, že sa oznámil som, že som zranený, strašne som sa bál toho, že ak to ľudia zoberú, že ma zhejtujú, že sa bojím, že neviem čo, lebo som mal mať s Mirom zápas, čo Miro je veľmi dobrý, super. Ale popravde, veľmi ma to milo prekvapilo, držali pri mne ako aj moji fanúšikovia a hlavne blízky moji. A ja som dobre, ja som tak nastavený, že podľa mňa tá prestávka, ja som odkedy som začal vlastne v Oktagóne, Ondro, ja som nemal prestávku, ja som išiel non-stop, non-stop, až si to teraz telo podľa mňa vypýtalo. Ale ja som napríklad tú prípravu na Mira mal plnohodnotnú, že som bol v tom Tajsku, boli sme na kempoch, proste ja som sa zranil, dajme tomu 2 týždne do zápasu, alebo týždeň, ak som ti to oznámil, ale tú prípravu som si išiel, takže to už mi nikto nezobere. Mm. Dajme tomu, že ja som si ten mesiac som fakt nemohol nič, ja som len dva ležal, ale vieš, nevedel som sa z postele postaviť nič, potom mesiaci mi lekár povedal, že aspoň môžem trošku behať, tak som začal behávať, aby som sa nejak udržiaval, lebo však som, toho som bol najviac, že nemôžem nič robiť a v hlave, že vrátim sa ešte, čo keď mi to už telo nedal, lebo nevedel som, čo s tým mám, lekár ma strašil, že vlastne hlavná tá príčina mi povedala, že zdeformovaný hrudný koš. Ja som pozeral na ňo, že zdeformovaný hrudný koš, hovorím, že čo to umieram, alebo čo to vlastne znamená. No nakoniec, akože to mi z chrupavky vybehlo, sa mi zdeformoval, ale už je dobré. Povedal, že to bude pevnejšie, jak druhá strana, že keď sa niečo takto pokazí a to sa potom, len tá doba liečby bola 3 mesiace bez kontaktu. Vlastne tretí mesiac skončí tento rok a od januára vlastne sú 3 mesiace, čo od januára začínam prípravu na marec, na Octagon 16. A už teraz, už som zapojil lapy, vieš, necítim to vôbec, ale mám to v hlave, v podvedomí, že tu bolesť, lebo mňa to fakt strašne bolelo. A hovorím, už je dobre, veľmi dobre, by som povedal, a idem na to, ja sa veľmi teším a na návrat. Ja dojem podľa mňa celkovo vyspelejší, rozumnejší a teším sa veľmi. A zase s ťažkým súperom, takže super, teším sa. K tomu sa dostaneme a jenom ešte, když sa vrátim vlastne k Vaškovi, že my, když sme sa bavili, jak on to měl takhle těžký v tom mládí, tak ty vlastne to tak nebylo, ne? My sme videli tvoji mámu, jak je tvoje veľká faninka v tých různých jako dotáčkách, co děláme a tak dál, tak ty jsi měl naopak vlastně jako vždycky tu podporu doma. Ano, ano, já jsem mal hlavně v športě, však já jsem hrával fotbal dlhé roky, já jsem hrál od 6 rokov do 15 rokov v Senci a tak já jsem jakože fakt v športu byl vedený a sami aj otec venoval, no, s tomu vozili. A já jsem byl, len jsem se neučil, no. Víš, že fotbal, škola bokom. Som měl to samý, kámo. No, som nechodil, ale ja ti poviem pravdu, že to neľutujem. Ja sa teším tomu, že som išiel domov, išiel som s loptou von s kamarátmi, lebo teraz, keď sa pozriem, tak nikto nikde není. No. Všetci sú doma zalezení a pritom my sme asi tá posledná generácia, čo mala to detstvo také, že sme sa stretli a od rána do večera futbal, no jasné. Trošku ma hneva, že som sa nenaučil anglicky, ale na tom popracujem. Tak musíš na kempy jezdiť ven, no. Ono to pak je takové rýchle. To viem už aj tajsky. No. To keď sa s Tajcom o súkromku dohodoval, to si mal vidieť. Jo.
No, a tak vy jste vlastně ale s Braním Zuzákem tam byli jednu chvíli úplně sami, že? No, bez Atilu jsem byl raz s Vránkom Zuzákom a to byla sranda. No. Vránko to byl jak můj syn. Ležali jsme, tak ležal. Keď jsem išel někam, tak išel. Fakt. Ale super, dobré. Dobré zážitky. To je zkušenost života. Okay. No, ale bude to vlastně, bude to 9 měsíců pauza. Vždycky se spekuluje nad tím, jestli, a moc se mu to nepovedlo, teďkom prohrál v Rusku, po dlouhý době, nevím, jestli se tak na mě díváš, že to ani nevíš, že prohrál. Vím, naškrtěně. A vlastně zjistili, že mu to vůbec nevyhovuje, že bez těch zápasů pořád, bez toho tlaku, pak to není ten David jakoby Kozma, ty se tak na to... Já jsem jim spároval s Davidem před tím zápasem. Aha. A právě mi přišel strašně dobrý teďka. V tom postoji byl úplně někde jiný, že já znám Davida strašně dlouho, já znám ještě vlastně, jak já s ním trénoval ještě, jak byl vlastně u nás, jak byl ještě v Ostravě. Jasně. Doma. A tam prostě mi přišel teďka, že v tom postoji úplně někde jinde, jo. Byl přesnější, byl... No to ty, jo, on udělal jako progres, kombinace, víš, ale zavíral. Když jsi zápasový typ, tak... Akorát v tom zápase prostě to nepřevedl, no, tak, takhle. On teda mimochodem dostal hned v 8. vteřině bombu, která ho jako dost jako vykolejila na vlastně celý fight. Oni věděli, jako, že proti kvalitnímu postojaři, oni věděli, že ten kluk je boxer vlastně, což byl. Ale nečekali asi tady to, no, Davida podle mě ten začátek ho stopl asi, možná. OK. Si myslím já můj názor, jako jo. No určitě ho stopl, on vím, že o tom mluvil takhle. No a teď, co jsem se chtěl zeptat vlastně jako i tebe, že hodně se vždycky o tom i my jako komentátoři o tom spekulujeme, jestli ta pauza vlastně ti pomůže, ublíží, jestli se něco nového naučíš, vlastně bez myšlenek na to, že máš ten jakoby zápas, protože někteří ty bojovníci říkají, ale potřebuješ si dát pauzu, aby se něco nového naučil. Tak když jsi pořád v přípravě, tak vlastně nemáš čas na nové techniky, na nový vlastně zápasnický postupy, na zdokonalování toho těla. A ty jsi samozřejmě po většinu toho času zraněný, takže na čem se dá pracovat? Tak já z těch 9 měsíců jsem netrénoval, že vůbec měsíc. Uh-huh. Já jsem aspoň behával, vieš, že udržával jsem tu kondiciu a samozřejmě v hlave. To je, vieš, že trénujem, že aha, že tak neležím, ale je to fakt veľa podle mě o psychike. A samozřejmě, že keď někdo akože je takto dlho preč, tak může se venovať, ja nevím, nejakým technikám na zemi alebo tak, ale mne sa to zranenie nedovolilo na tej zemi vôbec. Jasne. Ja 3 mesiace som bol, ako musím byť bez kontaktu, čo už som, takže za chvíľku začnem, pekne začnem znova, ale som strašne hladný po sparingoch. Napríklad teraz som mal sparingy po dlhom čase, ale to len také K1-kové, aj s tým, že som varoval, že trošku nech idú opatrnejšie na tú stranu, lebo mám to v hlave, ale samozrejme, že varovať som mohol, keď sa osprostí, bum, išlo to tam, ale nič som necítil, takže som si to úplne užíval, jak zápas som si to užíval, že som si to, fakt každý ten moment toho sparingu som sa tešil a preto sa aj teraz teším na tú prípravu, lebo som veľmi hladný po zápase a nevyšlo mi to a ja milujem zápasiť. Mňa aj nebaví tak trénovať, jak ma baví ten zápas. No, že fakt, že tak to asi všichni, ne? Jakože většina lidí jsou zápasový typy, co už pak něco dosáhnou. No, já se těším velmi na zápas určitě, no. Len má jakože mrzí, že furt mezi sebou se musíme být, že je to také... Je mi to proti trošku srsti, ale tak čo mám robiť? Ľudia to sledují. Hele, já to... Jakože já to vlastně jako nechápu, já to vždycky jako... máme potom diskuze spolu s kýmkoliv, s vašima trenérama a tak dál. A prostě tohle je jako... sport, ve kterým to je přece jakoby jasný, že to není jakoby osobní, jako, že se jdete mlátit. S někým to může být osobní, to je jasný, ale pak se to vlastně stejně stane jako neosobní věci, víš, že když se popereš, tak stejně pak s Draškou dneska už jste kámoši, dá se říct, nebo jako minimálně vedle sebe dokážete být a povídat si a tak dál. Víš, no tak prostě, jo, no. A je vlastně jakoby jedno, kde se to jako stane, protože pak, když budete oba dva dobří, tak se ty cesty stejně střetnou. Ano, ale ono je to, vieš, hlavně u nás na Slovensku, že náš SFG a OFA, my chodíme spolu na jedné kempy, my spolu furt trénujeme, či je to v Resným Vnitre s chalami trénujeme, či je to všade, prostě jsme spolu a je to také, jak keby si išiel proti kolegovi, ktorý ťa pozná, vieš, o to je to ťažšie, dajme tomu, no, že... No, a to je no, o to je to zaujímavé. A jedám to proti srsti, akože to je celé. No, ja viem, no. Ja to chápem, že to ľudí baví, že jasné, že teraz je Ríšový Paradajser, boli sme vo výzve, Ronnie mu sa zranila ruka, že ľudia si mysleli, že bude vo finále, vyhral som to ja, tak hovoria, že som si to nezaslúžil, že Ronnie by vyhral. Tak teraz sa to rozlúskne, samozrejme, ale... Tak je mi to ľúto, no, že zrovna, lebo my sme sa furt bavili, ale však pôjdeme, keď tak o titul spolu a toto, ale tak nakoniec to vyšlo takto, zrovna sme si zavolali. Ja som vlastne zavolal jemu, lebo mi si povedal Octagon, že to prijal, alebo povedal, že by išiel, tak som si to chcel overiť. A bolo to tak, tak som povedal, že OK, tak som na to kývol. Si uvieš, že ja si nekecám. A
Išli sme na to, no tak uvidíme. Tak verím, že všetko pôjde podľa plánu a stretneme sa toho 16. či 14. 3. Áno. Tešíš sa na ten zápas? Jo. Že? Mm. No, vidíš? No, divácky proste, víš, jak Ron je. Boxuje hodne z distancu. A Chrono tlačí, no, takže... No. A to Ronny mu nechutná, no. No, vidíš to. Tak favorizuješ Karla? Jo. Fakt? Tady potom jo, já jsem, jak se vždycky, jak jsou ty československé, jak jsou ty různé stránky na Instagramu. Aha. A kdo koho favoruje, že to vždycky dám. No. A mi se líbí, on je takovej správ, on no, jasně, se zrání, on je, to líbí. On je v každém zápase podceňovaný, kromě jako zápase s Daňkem, že jo, tam jako si a to si mohl všimnout, že ten zápas mi absolutně nevyšiel. No. Akože ne, že nevyšiel. Já jsem tam spravil, podle mě jsem ale dobře držal, ale chýbali mi tam ty detaily, čo nedotrénujem, keď trénuje někdo, nevím koľko, například Vojto mi povedal vtedy po zápase Barborík, že mne stačilo len dať hlavu z boku a už by som to dotiahol, lebo tam už som to cítil a potom som sa vysiel, že tú hlavu, kebyže tam mám. To sú také detaily, čo ja sa snažím, že mne napríklad niekedy stačí raz povedať, ja si na to spomeniem, alebo musím zmeniť nejak štýl. Mm. Takže, ale bolo to taká skúsenosť, to bola fakt pre mňa, lebo ale ľudia ho podľa mňa potom, že veľký talent, potom prehral teraz tuším s Ferom Fodorom a myslím si, že teraz pôjde s Marekom Bartlom. To je môj tip, neviem, jak to máte vy, ale myslím, nevadí, však to je, ale tak ako ja mu celkom tak fandil, len on sa strašne zle zachoval, že sa bol hubatý veľmi. Aha. A komentoval mi, že mu stačí trénovať v Košicách, nemusel jazdiť na kempy. A pozrime sa, teraz bol na kempe v Írsku, tak asi mu to nestačí. No. Že ho to dobehlo a tí ľudia ho, miesto toho, aby mu podporili napríklad, lebo napríklad ja ho podporím, akože ja mu dám, že fakt, že aby makal, že mu prajem, aby mal veľa úspechov, ako super, ale ľudia, on sa odpísal u nich, lebo bol taký, aký bol a akože hlúpo vystupoval a už je to strašne sledované ten oktagon a veľa hejterov má veci všimni, že tam napíšete, že talent a ľudia, že talent a už sa smejú, jaký talent a takéto veci. Ja to nečítam, takže ja to čítam, ja to baví, no jasné, hlavne keď mňa hejtujú, to ma najviac baví. Jo? No jasné. To jsem se vlastně jako bych chtěl vás obou zeptat, že si sociální sítě, to je vlastně, řekněme, nový fenomén pro bojovníky dnešních dnů, protože dřív to tak nebylo, že jo? Dřív, a tím myslím dřív, ještě před rokem a půl, dvěma, to nebyl takový tlak. Ale dneska jsme viděli Macka, který víceméně díky sociálním sítím se úplně zbláznil v posledních dnech před Tomášem Deákem a ten zápas mu to dost jako, nechci říct, že by ho Tomáš bez toho neporazil, ale prohrálo mu to dost v té hlavě, jo. A vidíme to hodně, že ten tlak těch lidí, že tlačí prostě vás, bojovníky, a že to opravdu jako velmi často tomu podlehnou lidi, u kterých bys to normálně nečekal. Že 10 dobrých komentářů nestačí na jeden špatný. To je ten jeden špatný, začneš rozebírat v hlavě, jasné. Že jo. No? Dělá to s tebou taky něco, Vašku? Já jsem těch hejtů asi sklidil nejvíc, takhle, že si to vzpomínám, když jsem začal. Pirát. A když jsem si četl ty hejty, to jsem tam měl před Raškou, jo? Až jsem nevěřil vlastním očím, jako jak můžu lidi o mě takhle psát. Ale to bylo všechno super, mě to prostě hnalo jenom dopředu. Jo, bereš to jako potravu? Ono... A nebo někdy ležíš a říkáš si, ty vado, mám tam něco tohle napsat, nebo tohle, budu to řešit. Někdy už to bylo prostě přes extrém. Aha. Někdy už to bylo fakt, že jsem si říkal, jako, jak tam psali, že znají moji matku, že jsem se narodil ze závislosti na heroji, na takové věci, to už bylo extrém. A odepisuješ na to, nebo jak kašleš na to? Některé věci ne, ale někdy už prostě mám takovou, a já odepíšu spíš jakože vtipnější verzi, já si s ní dělám prdel, jo. To, že oni se chytnou, jak homosexuál na zadek, to už je jejich problém, že? A oni si tam potom píšou takové semináře. Jo, a já prostě si s ní dělám prdel potom, ale některé věci jako, hold, jsem jenom člověk furt, že? A taky se mi to dotkne tady, že? Potom. No. A o to docela dví potom i trénink, že? To není jenom to všechno, že? Ono tohle by dělá bordel, člověk je nasraný, že lidi mu píšou, že je takovej, makovej, všelijakej, pozhazujou ho, že? Neznají mě a jasné, že to v hlavě trošičku zamíchá, že? V konečné fázi já stejně nastupuji do toho zápasu a nepřemýšlím na ničím jiným, než že tam vlezu a než na něho prostě se k němu dostanu. To je pro mě jediný, ale v tom zápasu už to nad tím nepřemýšlím. A v tom normálním životě si tě ale to dokáže teda dostat trochu pod kůži, jo? Ty to máš jak? Já v pohodě. A tak já jsem se ještě nestretol fakt, že by ma nějak hejtovali, alebo volačo. Samozřejmě se najdu. Taky, že dajú nejaké, ja si ho pozriem, ale tak pozriem sa na ten profil a vidím, že to čomu môžeš odpísať, čo tam cigareta v hube, fľaša v ruke,
akože také, fakt, že takí ľudia to niekto, ľudia, čo majú fotky, že trénujú, tak nič také nenapíšu, lebo vedia, čo to je proste, aj keď niekto sa zraní, niekomu nevíde zápas, tak podporia, alebo proste keď aj není fanúšik, tak nebude tam písať nejaké takéto hejty, ale to píšu skôr tí ľudia, čo nič nedosiahli vlastne a závidia nám zápasníkom, že vlastne sme asi v oktagone a oni budú takto písať stále. A čím budeme známejší a čím bude oktagon známejší, tým ich bude viacej, lebo je viacej hlupých ľudí. A tým to bude tiež, tým to bude tiež. Myslíš, že Attila to vyhrál tím, že si vypnul ty socky na ty 3 měsíce a že se soustředil na ten trénink? Určitě ano. Nebyl jak Carlos úplně rozevlátej do všech světových stran? Určitě ano a celkovo Attila spravil ten krok, že vlastně se vrátil do té přípravy, jak byl v Americe, že išel do Ofi, išel Giliovi vlastně a to veľa spraví na psychike. Napríklad ja som sa zranil a zrušil som zápas a Attila mi povedal potom odstupom času, že Kajko, že ja som aj rád, lebo že nebol som pri tebe v tej príprave a ja verím tomu, že to takto malo byť. Takže je to fakt v tej hlave. A ja som veľa nad tým rozmýšľal, že není to teraz, lebo vždycky bol pri mne, hej, aj v tej výzve, ja som mal furt Attilu pri sebe, vieš. Mm-hmm. A teraz som sa pripravoval a vlastne nebol som, no aj v tom Tajsku som bol sa, ale neviem, ja som si to tak nepripúšťal a potom s odstupom času jasne, že rozmýšľaš, vieš, že povedal, že len toto, že asi to tak malo byť a teraz sa teším na tú prípravu, že bude pri mne, je lavák, Ronny je lavák, takže ja sa teším na tú prípravu, budem týraný 2 měsíce, ale v zápase sa to odzrkadlí určite. Hele, a čím dál tím víc vlastne kluků, včetne třeba Michala Martinka, začíná používať psychokouče, psychologa. Tobě to nevoní, evidentně. Ne? Tobě? Že šel bys si kecat s někým? A tak já ti poviem tak, že keď to člověk nepotřebuje, tak to nevyhledává. Akože teraz si myslím, že to nepotřebujem, nevím, do budoucna možno mi to pomůže, ale teraz můj psychokouč je Attila. Jo? Jasné. Pohádky, SpongeBob, Pokémoni. Jo. Máš takovýhle jakoby ventil. No aj... Máš někoho, jako, že s kým prostě probíráš ty... Já mám kamaráda, prostě s kým jo? Probírám tyto ty věci, ale nepotřebuju, prostě já nevím, já jsem mýval jsem takovou asi nějaký problém v hlavě, ale nějak to celé nějak přešlo asi. A víceméně do toho zápasu, já jdu rád do toho zápasu. Já se nesměju, jak debil, protože jsem smetovaný, protože já se těším. Já to dělám rád, já dělám, co mě baví. No teď? O co jiného jde, já nevím, proč bych měl běhat jak každý nařazený, prostě zamračený a tvařit se drsně. Proč jdu dělat, co mě baví, tak se budu usmívat, ne? Co, řekni mi, co jsi vzal z toho zápasu s Ďatelem? Ale nečekej, no. Nečekej? Hmm. To je ta zpětná vazba, co ti dal? Hej, tak když se to dělám 30krát, já se nebudu a Milan je vynikající zápasník, to je prostě, já tam nemám co říct, něco špatného, nebo mu říct, jo, nebyl jsem připravený, tak jak, to je blbost, můj tým mě připravil tak, jak nejlíp mohl, protože jsem to nezvládl já tady, to je druhá věc. Věříš mu teďkom, když půjde se Sivim? Hele, já si myslím, že to bude mít sakra těžký, no. Protože Sivy ten, co dělá s váhou a každý obrovský být v té váze, to je... Jako možná Milan si s tím poradí určitě, Milan je komplexní, jak k tomu postojí, tak i na té zemi. Ale Milan, nevím, jak na tom bude silově, protože ten Sivy fakt jde furt, to je takový tank, jde furt dopředu. Milan boxuje hodně z ústupu, málo kdy ho vidíš, Milan to prostě chytá z toho ústupu, mu to sedí, mu to sedí ten ústup. Ale myslím si, že asi jo, že na ty body by to mohlo uhrát. Na body myslíš? Já myslím, že to skončí na body. Jak to vidíš ty, Ďatelinka versus Sivy? Víš čo, nevím si to... Který porazil Piráta a vlastně měl na lopatě Macha. Já vím, já jsem to viděl a Mach ho vlastně vypol naskočeným kolenom no, ku koncu. No, ale 5 vteřin před koncem, víte, bude před koncem. No, ale tak já fandím Milanovi, však je to kamarád. No, fandíme, to je jasné, ale procentuálně? Verím, že vyhrá. Percentuálně 70 Milanovi dávám, 30 Sivem. Hej, Milan je pri chutí prostě, to je... Teraz je mu tá váha sadla, veľmi mu sadla tá 8-4 a vidno, že ho to baví, proste baví ho to, verím mu, veľmi mu verím. Akože ja celkovo verím takto, čo mám kamarátov a čo trénujú a makajú a fakt a strašne im fandím. Takže ja by som aj keby, neviem, fakt, nechak aj Branko, keď mal s Mikuláškom zápas, ješ Branko, zabiješ ho, čo si normálny, že čo to. A po tom zápase tak sa ja klepem pri klietke, však to je horšie, keď tam je kamarát, jak ja. A nezabil ho, no. Neúplně. Neúplně. No a musíme probrat samozřejmě lehkou váhu, protože tam nás čeká titulový zápas měsíc předtím, než nastoupíte vy. Je Štrbák Ligerský. Tak jak ty to vidíš? Protože jeden z nich je 100% tvůj další soupeř v podstatě v blízké době. Jak to vidím? Fandím Mírkovi určitě. Mu to prajem velmi. Mm. A
potom to budu muset ale se mnou obhájit. Mm. A co Legersky? Jak na tebe působí? Zatím tá... Ještě, já jsem si ho nějak nevšiml. Jeho jízda. Akože nějak jsem si ho nevšiml, všechno bylo OK, až do tohto týždňa, keď napísal na internet, že Ronnie ho označil, že easy fight. Easy money. Tak, aha, viděl jsem, easy money, takže tam má to dost nakoplo a velmi se těším už na zápasy a já se připracujem k němu. Keď prehrám, tak prehrám. Samozřejmě, že chcem vyhrávat všetko. Ale tak teším se na zápas s ním, lebo já si například myslím vtedy aj Ronnie, to nebol, nevyšiel mu večer, lebo já Ronnieho poznám velmi dobře, aj jak zápasí všetko a nevyšiel mu večer. A došel aj nejak z Tajska. On sa nevyhováral, ale ja napríklad viem, že došel chvíľu predtým z Tajska, aj ten jetlag možno nesadol, ale to nebol ten Ronnie, čo ho poznáme. Preto aj ja viem, jak sa mám pripravať a presne to je to, že sa poznáme. Ja som zvedavý na ten zápas s ním. Fakt to podľa mňa bude veľa o psychike. Uh-huh. Tu ja mám veľmi dobrú. Mm, to určite. A taký taktický, ja si myslím, že ľudia budú čakať, že zabíjačka v priamom prenose, ale neviem, bude to super, lebo fakt, že chalani, čo trénujú s ním, poznajú mňa, vedia všetko, budú pripravovať výhra. A zase naopak, tí moji chalani poznajú, lebo všetci s ním trénujú. No bude to zaujímavé, naozaj. Ale veľmi ma nakopol ten zápas, čo ste dali a mám strašnú motiváciu. Veľkú, veľmi veľkú motiváciu, lebo som chcel mať o ten titul šancu, jak prvý. A ten titul chcem určite, aby skončil u mňa a potom si oddychnem na týždeň. No, uteklo ti to tým zdravím z najväčšej pravdepodobnosti, ale zdravím, tak už to prvoráde, proste chodí. No. Ondro, zdravie prvoráde no. A ja, čo ma by to, no akože čo sa stalo, tak to má byť a verím, že mi to len pomohlo. Som si oddychol, hlavu som si trošku vyvetral a dojdem silnejší určite, určite silnejší a lepší a mudrejší. Mm-hmm. To znamená, myslíš, že Legersky jako nemá šanci proti Mirovi? To som nepovedal vôbec, práve že máš, ak vidíš, že, ale napríklad teraz tú treťú výhru vyhral brutálne KO, ale tam sa Bahnik osprostil úplne, podľa mňa tam to zbytočne, úplne zbytočne do toho vletiel aj. Som si najprv myslel, že ho dobre trafil, keď padol, vieš, ale potom som videl, že do hrude. Ale dobre, ten Bahnik tiež pozor, lebo tiež moja váha, šikovný fighter, tiež sa s ním niekedy môžem veľký stretnúť. Celkovo tá 70-ka je nabitá, až každá váha je nabitá už v oktagone. Ale nečakal som, že taký knockout mu dá, ale trafil ho v prestrelke, to bolo buď alebo. Vieš, lebo on ani sám nevedel, že ho išiel trafiť, akože chcel ho trafiť, to je jasné, ale trafil ho brutálne ukážkovo. Ale myslím, že keby Kuba Bahnik vedel vrátiť, tak už by nešiel tak do toho. Ale mal ho, akože fakt ten zápas nebol, že by... Ne, do tej doby jako no, byl jasné, Bahnik vieš, trošku pred ním, ale to boli 2 minúty, nebo 2,5. No jasné, tam spravil proste chybu. To je celé. A presne, MMA je taký šport, že tam jedna chyba, vieš, to není futbal, že niečo pokazíš, tak kolega zachrání. Tam niečo pokazíš a stojí ťa to víťazstvo. Je to, teď máme za sebou 245 a to proste sú, akože... Že ta German Derendy mi ve finále mohla na to Nunes vyhrát, no, že to bylo vlastně jako v tom druhém kole. Jako, to bylo nejdelší večer mého života. No tak ráno, mě to povídej. Se tam ještě v 8.15 seděl. Já jsem spal. No, děkuji. No a jak ty vidíš Legersky Štrbák? No, to co si myslím, že právě že ten Legersky přináší to nebezpečí, protože Štrbák ten tlak. Mm-hmm. Protože co já sledoval Štrbáka a co prohrál zápasy třeba, jo, i vyhrál. Jo, my se vždycky byli následně dynamicky, rychlý, jo, i přesný. Ale když do něj začali lidi tlačit, tak on se začal lámat. Mm-hmm. Jo, tam přišly i ty káčka, co dostal. Mm-hmm. Vždycky oni začali, nevyšlo mu to, co uměl, najednou dostal ten tlak zpátky a už ustupoval, už se nechal zahnat do kouta. Jo. Mm-hmm. A to je právě, co Legersky dělá. Jo. No, tlačí. Bez pochyby, jako tlačí jako blázen určitě. A má fakt na to 70 má v těch rukách fakt rakety. V tom jste si podobný s tím Legerským, že to je taky takový jako válec. Fakt brutálně silný, je to velký kluk na 70, to je další věc. Jo, myslím, já jsem udělal 92 kilo. No a my se bavíme velký, a tak ty taky jako, že dokážeš s kilama ledacos, ne? No, takový čar. Že v pátek 84 a v sobotu až kolik to umíš? Nejvíc jsem kdy měl 102 v zápase. V 84. Příjemných. Super. 18 kilo. No jasné. Já například, víš, čo... To mimochodem 20... Kolik to je procent váhy, že nabereš za 4 roce do hodin? No, 84? 102, jo? To je 20% je 17 kilo. A ty, no? To je 21-22%. Myslím, že to bylo před zápasem, když vzpomínám ještě s trenérem. Říkám, on dones váhu. Já říkám, proč? Kolik vážíš? Já jsem se nevážil, ne? Já jsem se vážil v noci a měl jsem nějakých 98. Jo, ešte som pil, jedl. Pekný. A ty? Vieš čo, Ondro, ja som mal najviac 80 s tým zdánkom akurát a neviem, nejak mi to nesedelo. Moc som sa podľa mňa doplnil. Aha. Ja mám najradšej, keď mám tých 77, 78. Aha. Vieš,
Lebo tak ja neťažím z toho, že by som na tej zemi nejaký bol extra silný. Ja musím byť rýchly. No. Ale tých 8 kg, keď priberiem, je ideál. Fakt, potom už tie kila, sú to len dve, ale pri tom to cítiš. Aj pri tej kondícii, aj všetko. Lebo ja trénujem, ja keď trénujem, ja trénujem 77 kg, mám 78. Mne už tá váha proste nejde nikam hore, dole. Mne táto váha úplne sedí, ja spravím váhu za týždeň, vieš. Takže ja to mám super. Už ma aj tlačili, že skúšaš, že skúš 6-6, hovorím, neskúsim 6-5. Určite. 6-6. No, 6-5. No, jasne, Feperovo. A čo by som tam robil? Tam by ma Lajoška by ste mi dali ja. Našeho killera. No, tak dobrý. Tak ja myslím, že jo, že sme to vícemene probrali. Tak chceme si ešte něco říct? Co sme si neřekli? Ne? Něco na Octagon to? Chceš mluvit o Ostravě? O Ostravě? No koho ty by si chtěl v Ostravě? Tak já už mám svoji oběť vybranou. Už máš oběť? No tak čekáme, si přežije příští týden. Tak. Tomáš Kobolo. Vy jste si něco posílali za skazy, jsem slyšel. Na... No, já jsem to nemohl dohledat. Mě lidi říkali, a oni se hádají na... na... No, jako zahádali, my jsme si jako psali osobně. A... Jo? A jsem mu říkal, říkám, proč on přišel, jako, že bychom spolu mohli zápasit. Já mu říkám, proč? Jsme kamarádi, znám asi 8 let. A já tě znám. Říkám, jsem to vylezl do gymu, ty k nám. No a takový to, víš, ale víš, přijde chvíle, kdy prostě tady to nesmíš řešit a takový ty keci. Já v tom čuju prostě, jednoduše to řeknu, hele, já jsem mu napsal, proč si nevezmeš odbetu s Hoškem, s ním si remizoval, ne? Říkám si odbetu s Hoškem, řekni si o Rášku, když jsi do Octagonu, ne? Říkám, neříkej si o mě. Já chápu, že jsem hype fight, že já jsem si za rok přinesl prostě, ani ne za rok, jo. Ale prostě to není, já si nemyslím, že to je kvůli tomu, jak zápasím, jo, stojím za hovno, co si budem. A... ale... To je to Jekyll a Hyde, ne, úplně. Ale prostě ty chceš prostě jenom, ty chceš jenom zpátky a hledáš cestu přes země. Jo, tak jako někteří ostatní, jo, co koukám někdy na ty sociální sítě a prostě slyším tam svoje jméno a říkám, tyho, najednou všichni si, ne, tak mi nikdo neznal, tak každý si vzpomněl na moje jméno. Jo. A neděláš ty to samé? Asi jo, já nevím. Ne, tak jakože vyzvat Gábora? Počkej, tak to, tomu jsem se chtěl dostat. A jsme tam. Vyzvat Gábora, všichni říkají, já jsem nevyzval Gábora. Ne? To bylo nějaká diskuze. A někdo tam napsal, že já versus Gábor by byl dobrý fight. A já jsem potom jenom napsal. Jo, mně by se to líbilo. Ty jsi to jenom dal k sobě na sítě a... Ne, počkej, mně by se to líbilo. A teď se toho začali chytat. Aha, aha. Ostatní fora. Aha. Protože to někdo viděl, někdo se to přezdílal. Teďka se toho chytlo MMA News. Teďka se toho chytlo vlastně na Instagramu ten Best Matchups. Vlastně on se tam dělá nějaký... To ponešit, no. Prostě někdo se toho chytl na Instagramu. Jo, a udělali grafiku, teďka lidi si to začali sdílet. Samozřejmě já jsem si to sdílel, protože když si to vezmu kolem a kolem, jako fight by to byl dobrý. Jestli by jako... No, a 7-7 bych nezhodil, že? Řekl, že bych 80. Jo, ale tak ano, je to hypeový fight, ale s tím, že Gábor vlastně v tom Octagonu je. Jo, ten kluk. A to tady je pravda, ale ty jsi tam před rokem nebyl? Co před rokem? Před... 8 měsíci. Jo, víceméně na den přesně. Dneska je 15. 16. jo? 16. a Ostra byla 17 nebo 16. 16. To znamená 9 měsíců přesně. A Raška mi říká, já to mrdá, já s ním nejdu, já prostě, on se chce na mě jenom svést. Já jsem ho chtěl zbít. No to já chápu, ale vlastně jakože ta, víš, jak je ta vrtkavý, jak se to furt otáčí vlastně, jako ta situace. Karolko mě taky neměl jakoby rád, když zjistil, že půjde na celý SFG, mi jako nadávali. Že ty si říkal, že nebude jako na Primu a titul a tohle a to. Říkám, kluci, ale prostě jako to MMA, tak jak je to v zápase o ani ne centimetr, ta rána, která dopadne dřív a ta mine a to, tak je to těžký pro mě. Protože jednu dobu se něco jakoby děje, pak vy se zraníte, tam ten může, tam ten nemůže a to a všechno se to vyvíjí. A najednou vidíš, ty si ten, kdo říká, on se chce na mě nahypovat. Ale mi to nevadí, já mu řeknu ne. No? Já jsem to chtěl udělat kamarádsky a prostě jsem mu řekl, hele, necháme to na jindy, jo, prostě řekni si, nebo si řekni o někoho jiného, jo, a když tam vidím hyenu v tom, tak už nevidím kamaráda, už mi to jedno. No a... Takže když mi chceš klepat na ty vrata doma, u mě doma ještě, tak, doma. Tak já ti jen otevřu, že? A ještě tě pošlu zpátky a bez tašky. Krásný. No tak jo, tak...
Tak já doufám, že už vlastně v momentě, kdy to budeme vysílat, že už tenhle ten zápas bude víceméně domluvený, protože já tomu taky ještě nechávám otevřená vrata, jestli to tak bude nebo ne, ale v každém případě Mikulášek versus Bolo je velmi velká varianta. Why not, že jo? Bude to víceméně derby, protože Ostrava se Žilinou je v určitým spojení, co si budeme povídat. Víceméně, jako jak říkám, já... Když lidi uvidí, co dokážou dělat s člověkem, kterého jsem měl rád, tak doufám, že potom pochopí, co dokážou dělat s člověkem, kterého nemám rád. Nice. Chceš to vidět, víš už teďko? Ano, ano. A ty máš rád Tomáše Bola? A mám, však no. Já ho poznám, my jsme chodili trénovat. A počkej, on jde teď ale s nějakým frajerem o ten titul, co to je? Titan Fight. No, ale ten jeho vyzvatel? Jevický, on je od vás k vám chodí. Jevický nějak tak? Jevický. A rozumím tomu, že má 2 vítězství a 11 porážek. Ano, správně. OK, tak to je odvážný krok. Ale proč ne? No, Ostravu jsme probrali. Poslední věc, mě zajímají ty tetování. Mě který? Zajímají tvoje. Že jako... Jak... ty jich máš jakože dost, ruky všude, tohle. Jak tě to... Má to nějaký smysl větší? Ale přesně tak, protože každý... Jo, když, já jsem někde četl, že mám každý tetování jiný. No, prostě, když se dělám na hodně kluku, jsou potetování stylem, že to je jeden obrázek, jo. Že jo, já to mám prostě... Všechno jinak, jo. Jednu ruku mám druhou mám, jestli jednu ruku mám takovou náboženskou, druhou mám víc takovou japonskou, mám ty demony, ty heny, vlastně ty koji věci a tak, jo. Protože každý mi něco říká, jo. Prostě já si netetuju to, co se mi líbí. Jo, si nikdy nevytetoval nic, co by se mi řekl, je, to chci, protože to chci. Protože mi to něco říká, jo, každé to tetování má. Jo, každý něco, má nějaký význam. Každý má něco, nějaký čistilo. Příběh, něco to, takže to má, jo. A jsi věřící? Hele, víceméně pravoslavný, mamka je Ruska, ten pravoslavný, jako nechodím, jo, nechodím do kostela, nechodím, nedělám, nemodlím se, ale něco tam bude, něco věřím určitě. OK. S tebou jsme se bavili, že? Ty jsi trošičku věřící. No, jasné. Jasné. A ty máš vytetovaného Conora? A teď nedávno si taky něco přidával, že? Atilku. Jak Atilku. Vyhrál s Carlosom. Zápas storočia, ano. Jo? A kde to máš? Na nohe, tu. Kurňa. Tak ukaž. Vadí to? Ne, mě to nevadí. Tak ukaž. To já jsem to ještě neviděl. Počkej, podržím ti mikrofon. Chvíli, kdyby jsem byl na ostro. Takhle. Wow. More, ty si jaký ještě jeho? Si dám seba, keď vyhrám titul. Co říkal Attila? V tom mi řekni, co říkal Attila. Těšil se, však jakože také, je to taká postava, ale on je strašně můj vzor. Fakt, že tam, kde jsem vďaka němu. Taký, jaký jsem člověk, jsem vďaka němu. Já jsem došel do Trnavy zkusit trénink vlastně a jsem byl neuprataný prostě v životě. Nemal jsem žádné cíle a velmi mi jakože dal do života naozaj. A do dnešného dňa, čak já se ho bojím jak otca. Keď čo pově on, to je svete. Ano, poslouchám ho. Takže. Je to velký vzor můj, fakt. A jako kamarád, jako člověk, fakt super. Aj mimo oktagonu, furt je taký istý, na nic sa nehrá, akože taký fakt pravý šampiona. Ten zápas prostě, čo vyhral naposledy, tak z toho som mal takú radosť, že som plakal pod klietkou. Také emócie tam boli, no. Takže tak. Skvělý. Tak já myslím, že u tohoto můžeme pro dnešek zakončit, protože to bylo super. Tak jo, kluci, děkuju moc. Máte tam fixku. Tak bych vás poprosil, aby jsme viděli vaše podpisy. Bacha na ten zvuk, máš někde sobě tu krabičku? Mám. Tak se tam někam zvětšní. Měla ne tady dole? Datel, jo? Tak já ho přepíšu. Na ty kachličky. Kamkoliv chceš? Ne, tady. No? A ty už se budeš podepisat po druhé, ty už tady podpisat. Aha, tak jasné. Ty už tam jsi, ty už nemusíš. Ne, jsem. No? Som vlastně, ano, som. Podle mě ne? Já len ukážem. No? Aby som vám nezašpinil ešte. No, to nejde o špínu. To som. A? Ešte. Dneska už sa podepisuješ inak? Už ne, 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 ne. Jo? Jedeš to ja, keď som už bol vo výzve, tak som si spravil podpis a odtedy mám, ale jasné. Jo, od tých chvíľov jedeš. Jasné. OK, tak jo. Tak super, tak bolo to skvělý. Zase som sa něco nový dozvěděl. Doufám, že byste se dozvěděli taky něco novýho. Děkuju ti moc, kamarád. Děkuju. Hodně štěstí. Hezký svátky, točíme to ještě před Vánoci, takže hezký svátky. Mimochodem tradice, to se musím zeptat, dodržuješ, máš to rád? Kapr, salát? Já ryby nejím, ale jim řízek, takže
řízek, salát. Dárky? Dárky, no. Jo, máš rád dárky? Ale ani ne, já ani ne, spíš kulinéteře hlavně. Jo? Počkej, my jsme dostali od Vaška Mikuláška s Palinem takovouhle hromadu, musím to rozdávat. To je tvůj sponzor? Mm-hmm. Aha, Marlenka, on má sponzor Marlenku. Jsme dostali normálně, že hromadu, všechny jejich výrobky pravděpodobně. Jakože tolik cukru, když bych to do sebe narval, tak jsem nastřelený ještě víc než teď. Karolko, děkuju moc. Děkuji, ty, hezký svátky i tobě. Co ty, dodržuješ to nějakým způsobem? Jasné, ale já kapra nevím. Jdeš na půlnoční? Hop, ano, idem. Já chodím vám každý rok, no jasné, idem na půlnočnú, ale já si dávám lososa, alebo kapra nelubím. Aha, a salátik? Ten může být? To taky mi moc nechutí majonezový, já si dám radši zemiaky. Takže celkově to nedodržíš. Takže Vánoce nic. Takže Vánoce, ale aspoň cukrový futruješ, ne? Ale ano, sladečky bafám. Dobre, tak jo. Tak to byl Octagon Mike, pořadové číslo asi 22 a není to úplně důležité. Důležité je, aby vás to bavilo. Sledujte Octagon MMA nebo MMA jako takové. Mám novou mikinu, tu si taky můžete koupit na Octagon Shopu. My dostaneme. Jsou Vánoce. Přesně, jsou Vánoce. Vánoce. Už to ukončíme. S těmi preciátkami. Čau.